Piráti podlehli v pátém kole Tipsport Extraligy plzeňské Škodě 2-9. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Jiřího Hanzlíka. Tak dobrý večer. My jsme do utkání vstoupili špatně. Dostali jsme gól v prvním střídání, ale i ten celkově ten začátek nebyl z naší strany dobrý. Hráčům chyběl pohyb, lepší reakce, ale naštěstí rychle jsme se vrátili gólově do zápasu. Pak měli jsme mraky oslabení za toho stavu, kdy to ještě pro Chomutov bylo hratelný, ty jsme přečkali, pak myslím těma gólama na 4-1, na 5-1 v té druhé třetině, už jsme výsledkově odskočili a pak ta třetí třetina už dopadla tak, jak dopadla. No. Co říct Chomutovi Němcovi? Děkuji a nyní domácí trenér Dan Šťastný. Tak výjima vlastně prvního střídání, kdy jsme dali branku, tak jsme podali katastrofální výkon a bylo tam strašně moc individuálních chyb a pokud nezměníme myšlení hráčů a nebudeme hrát to, co si říkáme, tak nemůžeme porazit nikoho, takže to hodnocení z mé strany je takovýhle, že to byla dneska doslova katastrofa.